40 let už existuje bluegrassová skupina Poutníci. Svých největších úspěchů sice dosáhli už v letech 1979 až 91, kdy ve skupině hrál Robert Křesťan, ale ze svých kvalit ani dnes nic nestratili. Jsem do kapely přišel až v roce 1980, ale potkával jsem je velmi často na různých soutěžích country kapel, takže jsem je velmi dobře znal. A fungujem tedy 44 let. Samozřejmě za tu dlouhou dobu se v této kapele vystřídala řada muzikantů. Ta sestava dnešní spolu hraje zhruba 5 roků. Tak hrajeme řadu písniček od našeho bývalého lídra, zpěváka, banjisty, skladatele Roberta Křesťana. Další část našeho repertoáru tvoří převzaté anglické nebo americké písničky z oblasti country hudby a bluegrassu. No a poslední třetinu našeho současného repertoáru jsem si dovolil napsat já s různými textaři. Jmenuji se Jiří Karaspola, hraji v Poutnicích na kontrabas a posledních, já už ani nevím jak dlouho, asi 10 let minimálně dělám kapelníka. Poutníci dosud vydali 14 alb a v galerii Žlutý kopec zahráli 17. dubna už po několikáté.